Jak připravit tender pro tvorbu webové aplikace? Ahoj, já jsem Pavel Weber, ředitel Blueghostu a v dnešním tipu bych vám chtěl poradit, jak to udělat co nejefektivněji. Dnes si tedy řekneme, jak připravit tender, výběrový řízení soutěž, to znamená zadání, které rozpošlu několika vybraným firmám, oni mi zpracují nabídku a já si jednu z nich pak vyberu. To, co hlavně chcete, aby to dobře dopadlo. Jak to zařídit? To, koho hledáte, je spolehlivý průvodce, který vás provede celým procesem a zajistí, aby to dobře dopadlo. Až na výjimečné případy nejde soutěžit cena nebo termín dodání, protože tu zjistíte až zhruba v třetině tvorby webové aplikace, v momentě, kdy máte hotový design a specifikaci. Jak získat tohodle spolehlivého průvodce? Doporučuji oslovit maximálně 2 až 3 firmy. Jak je vybrat? Dívejte se na jejich renomé na trhu, na jejich historii, dívejte se na jejich referenční zakázky, dívejte se na velikost jejich týmů, jestli mají dostatečnou zastupitelnost, dívejte se na to, jestli mají kapacitu teď na tvorbu projektu a hlavně, jestli budou mít na vás kapacitu i až projekt bude hotový, aby ho rozvíjeli. Snažte se nebýt jejich nejmenším klientem a nejmenším projektem, snažte se nebýt ani jejich největším projektem. Nechte se inspirovat. To, koho hledáte, je odborník na tvorbu webových aplikací, protože vy jste odborníci ve vašem oboru. Když tady ty dvě odbornosti dáte dohromady, vznikne nejlepší webová aplikace a to je vždycky to, o co se snažíme. Tak, tedy když už víte, koho se zadáním oslovit, co tedy do ní napsat. Dobře fungující aplikaci poznáte tak, že plní vaše biznisové cíle. Součástí a klíčovou součástí zadání na dobrou webovou aplikaci, která bude fungovat, jsou tedy vaše biznisové cíle. Kolik měsíčně chcete nových uživatelů, kolik chcete objednávek, kolik chcete poptávek, leadů. Určitě to, co byste neměli zapomenout, jsou taky vaše cílové skupiny. To znamená typy zákazníků, jejichž potřeby nebo problémy má ta aplikace vyřešit. Stačí ty nejdůležitější a stačí jenom výčet potřeb a problémů, které cítíte vy. Ten zbytek si pak dodavatel stejně musí zjistit v uživatelském výzkumu, který je podmínkou dobrého designu aplikace. Na začátku jsem říkal, že spíš doporučuji vybrat si průvodce, se kterým to dobře dopadne. Co ale máte dělat, pokud chcete vybírat i podle ceny a podle termínu? Každá zakázka na tvorbu webové aplikace se sestává z design procesu, kde vymyslíme, jak bude fungovat, jak bude vypadat a ze které se pak odvíjí specifikace a funkcionality, a pak ze samotného programování. To znamená, pokud chcete přesně nacenit cenu za programování, součástí zadání by výstup z tohoto design procesu už měl být. To znamená návrh aplikace a její technický popis. Návrh aplikace musí nutně zejít z uživatelského výzkumu, to znamená musí řešit reálné potřeby cílových skupin a zároveň ten design, ten návrh musí být na těch cílových skupin otestován. Z naší zkušenosti tento design proces zabere zhruba 5 roku a pokud takovýhle výstup v ruce máte, přiložte ho do tendru a můžete vybírat podle ceny nebo podle termínu. Pokud takovýhle výstup v ruce nemáte, získejte ho nebo si vyberte průvodce, se kterým si myslíte, že to celé dobře dopadne. Ale pouhé zadání nemusí stačit. To, co potřebujete, aby vás dodavatel dobře pochopil. K tomu potřebuje znát i kontext vašeho zadání. To znamená cesta, která je za vámi, úspěchy, chyby a i cestu, kterou plánujete. Ideálně ve formě vaší marketingové a obchodní strategie. Zároveň zkuste klidně dodavatele nastínit, kdo jsou klíčové osoby u vás ve firmě a jaké postoje budou hájit. To, co doporučuji, jsou 2 schůzky. Jedna schůzka nad vaším zadáním, kde se dodavatelé zeptají na případné dotazy a právě na ten kontext. A druhá schůzka nad každou nabídkou, aby vy jste se byli schopni doptat. Jednu tuhle schůzku doporučuji dělat fyzicky, protože to, koho hledáte, je někdo, s kým budete schopný i po lidské stránce spolupracovat, komu budete věřit, že to dobře dopadne a s kým, když dáte dohromady vaše know-how a jeho know-how, vznikne nejlepší webová aplikace. A samozřejmě na co nezapomenout. Napište do zadání, jaký máte na projekt schválený budget, napište, kdy očekáváte první výstup a napište, pokud už máte pro webovou aplikaci vybraný název nebo doménu. A tohle byl můj poslední tip a pojďme si to shrnout. Jak se připravit na tender pro tvorbu webové aplikace?
Doporučuji oslovit 2 až 3 firmy, do zadání dát vaše biznisové cíle, vyhradit si adekvátní čas, aby dodavatelé pochopili vaše zadání, ideálně na osobních schůzkách. To, co bych chtěl, abyste si z dnešního videa odnesli, je, že pokud chcete vytvořit opravdu dobré zadání, vytvářejte už ho společně s odborníky. Takovéto zadání by pak mělo být design aplikace, specifikace funkční a technická. Pokud toto dělat nechcete, napište do zadání hlavně vaše biznisové cíle, cílové skupiny a jejich potřeby a vyhraďte si dostatek času se každému z možných dodavatelů osobně pověnovat. To byl můj dnešní tip. Pokud byste chtěli webovou aplikaci, která plní vaše biznisové cíle, pojďme to probrat. I pokud chcete poradit s tvorbou zadání. Další tipy najdete na tipsblugous.cz.